Ahoj všichni a já vás vítám u mého dalšího videa. Omlouvám se, že jsem dlouho neudělala žádné video. Byla jsem nemocná a tak dále, bohužel jsem to prostě nestihla. Jak můžete vidět, mám červené vlasy a jsou ostříheny trochu na kratší. To provedla moje mladší sestra. A vlastně teďka vám ukážu klip z toho, jak jsem byla na burze v Českých Budějovicích. A co jsem tam vlastně dělala, měla jsem tam stánek. A taky vám ukážu možná na konci, koho jsem si přivezla. Tak já nebudu ráda zdržet, ale tady je ten klip. Tak už jsme na burze a připravujeme stánek. Moje úžasná maminka mi pomáhá. A můžete vidět, to máme keramické domečky, pak to máme všechno možný, ale hlavně máme jenom keramiku, protože končící nakonec je 6 zamluvených a nemělo smysl brát s sebou jednoho, takže máme hlavně tu keramiku a samozřejmě šperky. Můžete vidět, že plně pracujeme na stánku, já jsem si jenom dala pauzu, abych trochu natočila, jak to vypadá. Máme takový malinký, ale tady fakt spoustu stolů, bude tady toho opravdu hodně dneska. A máme tady náš malinký koutek. Jak můžete vidět, burza je v plném provozu. Tady spoustu lidí. A je tady spoustu zajímavých stánků a jedinců a ještěrků a hadíků a všeho možného. Stojí pavouky, úžasné strašilky. A máme takový menší stánek tady. Maminka, takový velký pomocník, můj šofér, který je důležitější a přece nemůžu naštěnám auto, jako chudej student. A tím to běží docela fajn, tady fajn lidi, dá se s lidma povídat, úplně úžasný. It's actually my face. Is it your new friend? Yeah, my new bestie. It's my new bestie. A true bug, but it's insects and all creepy crawlies are bugs. So. Creepy Crawly, new best friend of Ella. I didn't know I liked bugs. It's on my neck again. You really like my neck. Show the wings. I don't want to do it. I don't want to hurt. No. Wow. You see how he pushes up with his neck? Yeah. He's like, Oh my god, let go! they're doing a race along my race body. I'll do like a circle, and they'll just go in circles. Continue. They are not lazy, are they? Wow. It's literally gonna go in circles. Oh my god. Isn't that a good idea going upside down? That's how they let you. Yeah, they have to hold tight and pick up when there's storms. Tak a tady ho máme. Přivezla jsem se domů ke končíka nočního, samečka a je to Tremble Albino, Head Eclipse, Head Blizzard. Se těším, až budu mít nějaký albíný miminka. Daří se mu dobře a jméno je nápověda moje tričko. Pojmenovali jsme ho Naruto. Protože Naruto je moje jedno z mých oblíbených anime. A Segra na mě, jak to, že ještě nemá žádnýho plaza z Naruta pojmenovaný a prý, to je pravda, já úplně zapomněla, takže tady to je náš malej Naruto. A já vám moc děkuji za sledování dnešního videa, vím, že to bylo takový zvláštní, spíš to byl vlog a je to zpětně video, bohužel jsem byla nemocná a nemohla jsem to dělat dřív, ještě se omlouvám, ale snad bych teďka už natáčet pravidelně, tak pokud nechcete o žádné video přijít, tak mi tam hoďte odběr a pokud se vám video líbilo, tak zanechte like. Všechny důležité odkazy jsou v popisku videa, Instagram, Patreon a tak dále. Takže mějte hezky a čau.